Takže můžeme zahájit dnešní shromáždění, kde bychom tentokrát před sídlem KSČM chtěli vyjádřit svůj nesouhlas s názvem Komunistické strany Čech a Moravy a předat otevřený dopis. Vážení členové KSČM, píšeme vám tento dopis, protože již nevidíme naději, že byste si jeho obsah připustili sami a s odvahou a slušností zrealizovali to, co z něj vyplývá. Přitom je otázka mnoha lidí velmi jednoduchá. Proč se nepřejmenujete? Proč používáte slovo komunistická? Říkáte, v programu máte, že stojíte o lidskou důstojnost. Já vám to věřím. Proč ale tedy berete důstojnost politickým vězňům z období totality a celému národu možnost se vyrovnat s minulostí a označit komunismus tím, čím je, tedy cestou k nesvobodě? Vím, že jste strana krajně levicová a i když s vaším programem vůbec nesouhlasím, respektuji ho. Snad až na zmínky o změně systému. Ty jsou ale stejně nejasné. Protože jde o program demokratické politické strany. Co ale není demokratické, je minimálně název strany. Proč tedy používáte tento název? Můžete vyvrátit, že jde jen o obavy ze ztráty značky a nedostatek slušnosti k politickým vězňům? Jakým argumentem můžete obhájit, že se nazýváte komunisté před politickými vězni, kteří zde trpěli za totality, která je všeobecně označovaná jako komunistická? S pozdravem za KSČM Michal Meissner. Takže já nevím, jestli s tím souhlasíte. Je to tak přesně, nějak. Je to přesně, jak to cítím, jak jsi to napsal. No. Je to tak na rázu záleží, co k tomu dodat. No. Termín komunistický je... Považuji komunismus za ideologii, která je neslučitelná s ústou České republiky, s listinou práv a svobod, a nechápu, jak může v zemi, která je demokratická od roku 89, existovat strana, která nese ve svém názvu ideologii, která je v přímém rozporu s listinou práv a svobod, což je komunismus stejně jako nacismus. Nevím, co bych k tomu dodal. Teď tě tady jsem fotografovat, no, tyhle. Ach jo. Zkusit. Všetně co robí. To je s tím červeným. Ale kde bude jeden? Ale má zkoučal a teď budeš. Jede nápad. Víš, je? Tak já tam nějak budu a... Ne, proč se bude do kosmu?